Přátelé, kdo odebíráte můj YouTubeový kanál Zuzka Žatečková, tak jste si určitě všimli, že tam teď naskákalo spoustu nových videí a rozhovorů, především s lidma z náhradní rodinné péče. Je to z toho důvodu, že mě YouTube smazal dva kanály, spojení srdcem, potom podnikavé duše, snažila jsem se k nějakému návratu, bohužel neúspěšně, tak jsem se rozhodla, že ty videa, které mám k dispozici, je to 90%, na kanálu Spojení s srdcem, tak jsem je všechny nahrála právě na kanál Zuzka Žatečková. Takže všem doporučuji, abyste si zase dali odběr a další videa budu už nahrávat a i živě vysílat tam. A co se týče kanálu Podnikavé duše, tak tam to zase vyřeším tak, že všechny ty rozhovory s podnikateli, které prostě najdu někde zálohované, teď si to dávám zase jako další úkol, tak nahraju na můj další biznisový kanál Nový Start, což je vlastně personální agentura. Takže takhle nějak budu pokračovat Držte mi palce, ať mě nesmažou další kanály, a budu se těšit ve videích. Ahoj!